Nejstarší říše světa Část 33. Je naprosto jasné, že při mapování historie starověké egyptské říše, která byla nejdéle trvající jednotnou říši v dějinách, se u ní musím zdržet mnohem déle, nežli u některých stejné důležitých říší. Co se týče té délky trvání říše, tak ta egyptská se zřejmě bude o prvenství přetahovat z říši středu, tedy s tou čínskou, o které budu taky hovořit. V minulé části jsem začal povídat o nejstarší popsané bitvě v dějinách celé historie lidstva, o bitvě u Megida. Nyní se k ní vracím, a to včetně vysvětlení důvodů, proč k ní vlastně došlo. Ještě jednou zopakuji, že nejvíce egyptologů se přiklání k datu konání této bitvy, tedy ke dní 9. května roku 1457 před naším letopočtem. Dopředu Mohu říci, že bitva skončila vítězstvím Egypta a zbytky rozprášeného kanánského vojska utekly do bezpečí vysokých hradeb města Megida. Jejich pronásledování následně vedlo ke zdlouhavému obléhání Megida. Veškeré podrobnosti o tomto konfliktu pocházejí z egyptských zdrojů, přesněji řečeno z hieroglyfických nápisů v Síni Kronik a Monova chrámu v Karnaku a jejich autorem byl vojenský písař Tianeny. Jeho jméno je známé proto, že se pod tyto zápisy podepsal. A jakže k této bitvě došlo? Ke konci vlády královny Hatshepsut se její vláda uvolnila a v oblasti současné Sýrie se místní vládci pokusili se zbavit nadvlády Egypta. Kanánci se spojili s královstvím Mitany, ležícím na březích řeky Eufrat. Hnací silou byl král Kadeše, což bylo tehdy veliké město ležící na řece Orontés v dnešní Sýrii. Jméno krále Kadeše bohužel známo není. Kadeše bylo mohutně opevněno vysokými a pevnými hradbami, což bylo zárukou bezpečnostní krále, ale i města. Král města Megida, které bylo taktéž dobře opevněné, se ke vzpouře Kanánu přidal. Oba králové nechtěli uznávat nadvládu Egypta pobyli egyptské úředníky, včetně výběrčích daní, a chtěli se osamostatnit. Jakmile se Tutmóze třetí ujal samostatně vlády, moc dobře si uvědomoval, co je zde ve hře. Samozřejmě to byl obchod a finance, jak jinak. Musel se vypořádat s touto spourou co nejdříve, aby se nerozhořela i do dalších egyptských držav. Navíc město Megido mělo velmi strategický význam – leželo totiž na jihozápadním okraji izraelského údolí těsně za pohořím Karmel a kontroloval tak velmi frekventovanou obchodní cestu mezi Egyptem a Mezopotámií. Pro svou vynikající strategickou polohu bylo toto město během historie místem mnoha bitev. Tutmoze třetí rychle schromážil armádu válečných vozů a pěchoty mělo, měl přes 10 tisíc mužů. Kolik vojáků měla zbožená města, autor zápisu neuváděl. Egyptská armáda pak dorazila do vzáleného města Jehen po více než měsíci pochodu. Odtud faraon Tutmoze III., který tam, který tam byl s nimi, z vojáky, vyslal průzkumníky, aby obléhli terén. Jednalo se především o nalezení přechodu přes pohoří Karmel, za nímž leželo město Megido. Tam, jak hlásili průzkumníci, se již schromažďovalo vojsko rebelů. Těsně před, přes Megido se ale, před Megido se ale nacházelo město Aruna. I tam se již schromažďovalo zbouřenecké vojsko. Průzkumníci tehdy našli celkem tři cesty přes pohoří. Dvě byly bezpečné, ale mnohem delší. Ta třetí sice vedla přímo k Aruně, ale byla velmi nebezpečná vedla úzkou soutězkou a vojáci se po ní mohli pohybovat pouze v řadě za sebou. Pokud by na konci soutězky čekal připravený protivník, byli by faraonovi vojáci snadnou kořistí. Tutmoze třetí si ale přesto vybral tuto nejkratší cestu. Vojsko ji prošlo a hned zaútočilo na chlabě, s slabě chráněné město, přičemž útok vedl sám osobně faraon. Obránci byli zaskočeni a rychle rozprášeni. A vojsko Egypce se vydalo přímo do údolí k Megidu. Byl to faraonův velice dobrý strategický tah. Králové a vojevůci zbouřenců totiž vůbec nepočítali s tím, že by se faraon odvážil jít touto velmi nebezpečnou seskou a tak velkými silami obsadili východy obou zbývajících cest, kde chtěli egyptěny zničit ještě před příchodem k městu. Tutmoze třetí tak za sebou zanechal na jihu i na severu velkou část nepřátelských vojsk, která tam na něho marně čekala. Na planině před Megidou tak na Egyptěny čekala jen menší část vojska z bouřenců. A faraon i hned rozpoznal svou velikou šanci. Postavil tábor, ale na místo odpočinku v noci seřadil své síly do útoku. Hned časně ráno zašera zautočil. Zvouřenci byli rozestavěni na u pevnosti tedy u Megida. Egyptské linie byly uspořádány tak, aby ohrožovala, ohrožovali obě křídla nepřátelské formace. Faraon pak vedl osobně útok ve středu svých linií. Rychlý a neúprostný útok najednou na všechny tři formace nepřátel byl velmi úspěšný. Obránci výšiny nebyli schopni odolat útoku nejen válečných vozů, se kterými ani nepočítali, ale vozatajové dokázali s nimi do kopce vyjet a šířit mezi obránci děs, paniku a smrt. Zbouřenecké linie se rychle rozpadly a vojáci utekli otevřenými branami do pevnosti. Jakmile se tam dostala většina z nich, brány se pak opět neprodyšně uzavřely. Ty, ti vojáci, kteří se tam nestačili schovat, byli pobyti. Egypťané město okamžitě oblehli a neprodyšně uzavřeli všechny možné zásobovací cesty. Zároveň faraon vyslal silné bojové jednotky do celé země z a ty pak všude velmi rychle obnovili pořádek a upevnili nadvládu Egypta. Město však velmi dlouho vzdorovalo, až sedm měsíců, ale pak mu došly zásoby a obráci se museli vzdát a otevřít brány. Ukázalo ale poté, Ukázalo se ale poté, jak velkorysým a spravedlivým byl Tutmo ze třetí faraonem. Zajal si se všechny přeživší vojáky i se jejich výzbrojí, bylo jich 340. Dále pak do Egypta odvedl 2041 klisen, 191 hříbat, 6 hřebsů a dále 924 válečných vozů, 200 sad brnění, 502 luků a 1929 kusů dobytka, 22 500 ovcí. Veškerý dobytek a koně byly zrekvírovány nejen v městě Megido, ale i v celé zemi. Faraon si pak jako osobní kořist odvezl brnění krále, jeho bojový vůz a vojenský královný, královský stan krále Megidy, který v bitvě padl. Celé město a obyvatelé pak byli naprosto ušetřeni. Další vojenské ztráty na obou stanách známy nejsou autor nepovažoval za nutné o nich psát. Díky této válečné výpravě se opět rozšířilo egyptské území. Tutmoze III. požadoval od poražených králů, aby každý z nich poslal do Egypta na královský dvůr syna jako rukojmí a záruku, že se opět nezbouří. Stalo se. Matka syna krále Megida tam syna poslala dokonce ráda, protože se při bitvě obávala, že bude vítězem celá její rodina naprosto vyhlazena. Tak se to tehdy dělalo. Synové nakonec získali v Egyptě vysoké vzdělání a po návratu domů vládli oba ke spokojenosti nejen egyptianů, ale i vlastních místních lidí, protože jim se jim pak dařilo dobře. Spoura měst Kadeša a Megida byla sice touto výpravou potlačena, ale spoury se šířily po celém území Palestiny a Sýrie. Takže Tutmoze III. musel vojenské výpravy do těchto území ještě několikrát opakovat, nežli byly všechny spoury definitivně potlačeny. Některé nápisy hovoří o tom, že v raném mládí byl vyškolen v praxi obětního kněze. Proto v době jeho spoluvlády z Hatshepsut se nikde jeho rozhodnutí neopjevovalo. Nejstarší zmínka o Tutmosově vládě se nachází na Joserově pyramidě, a pochází až ze sedmého roku jeho vlády. Pojednává o dobročinných skutcích ve Vesetu, přičemž Hatšepsut již zde zmíněna není. Po dobu své vlády nechal postavit několik významných chrámů v Karnaku. Hrobka tohoto velmi významného faraona se nachází v údolí králů. V roce 1898 ji objevil francouzský egyptolog Victor Loré. Na stěnách hrobky jsou nápisy mezi množstvím reliefů s výjmenovanými činy, slavnými činy faraona. Byla zde objevena i rakev jeho mumíjí a ta je nyní vystavena ve specifickém skleněném v sarkofágu v Egyptském muzeu. Zbylo po něm množství staveb, především pilonů popsa, popisujících jeho činy. Faraon Tutmoze III. patřil k nejvýznamnějším faraonům celé egyptské historie, a především je považován za jednoho z největších válečníků celé historie Egypta, přičemž mnozí součas... současníci ho tehdy považovali za největšího válečníka. A nyní se podívám na jedenáctého faraona této výjimečné osmnácté dynastie, která dala Egyptu mnoho skvělých vládců, dostávám se k faraonovi Achnatonovi. Tento panovník se původně jmenoval svým původním jménem Amenhotep IV. A vládl přibližně v letech 15, 1353 až 1336 před naším letopočtem. Byl manželem prosulé krasavice Nefertity, o které bude samozřejmě také řeč. Jeho patrony byli veleknězi Heliopolisu v náboženském centru uctívání, uctívání boha Hora, boha slunce a měsíce. Naprosto rovnocené označení tohoto boha bylo též Amon Re. V hlavním tehdejším městě však byl uctíván bůh Amon. Bez toho Re, jenom Amon. A mladinký faraon žil v době, kdy probíhal souboj velekněží v chrámech uctívajících různé bohy. V Tébách byl postupný příklon ke kultu boha Re Harakajtej, Harachtej, který se personifikoval ve viditelném symbolu slunce, proti neviditelnému Amonovi a postupně se uctívání tohoto boha rozšířilo i do mnoha provincií. Výchova posejícího faraona Achnatona měla zabránit vlivu stoupajícího kultu boha Hora a rivaly tak kněží, samozřejmě, že se jednalo především, dnes bychom řekli, o dotace tomu kterému chrámu, takže ta rivalita šla až tak daleko, že kněží zakazovali vyslovovat jméno boha uctívaného náboženskými oponenty. Achnaton, který se ještě jmenoval Amenhotep IV., byl ještě mladý a byl následníkem trůnu a dával přednost kněžím vyznávajícím jako hlavního boha Re, Hora, kterého pro lepší oddělení pojmenovali na Atona. A právě tohoto boha posazoval Achnatonův otec faraon Amenhotep III tedy Atona. V průběhu času mladý následník začal pro tohoto nově pojmenovaného boha slunce horovat a prosazoval Atona jako představitele náboženské priority faraona. Otec Achnatona, tehdy ještě Amenhotepa IV., pak ve věku asi 48 let zemřel. A tak on byl po celý život sužován nemocemi, zdraví měl chatrné a nepředpokládalo se, teda ten Amenhotep III., že bude žít až do tohoto věku, tedy do 48 let. Když zemřel, bylo Achnatonovi asi pět let, když jej kněží přejmenovali právě na toto jméno, Achnaton, ale ještě neoficiálně. Vlády se udělala jeho matka jako regentka a vládla za něho asi do věku 11 let. V té době mu také byla vybrána nevěsta, dcera velmože Aje, který byl s největší pravděpodobností milencem faraonovy matky a ta dcera toho Aje se jmenovala Nefertity. Byla o tři roky, asi o tři roky mladší než Achnaton. První dítě, dcera Meritaton, se pak narodila Nefertity o pět let později, tedy v době, kdy jí bylo necelých třináct let, ale byla uznána dospělou, neboť se jí v jedenácti letech objevilo měsíční znamení, tedy menstruace, a to v té době bylo známkou dospělosti. To vše se stalo ještě v tehdejším hlavním městě Egyptské říše v Tébách. Jestliže již Ach Achnatonův otec Amenhotep III. se chtěl vymanit ze stále sílícího vlivu kněží a přesunout hlavní město z Téb mimo jejich vliv, nebyla to pro mladého faraona vůbec lehká situace. Země byla kvůli náboženským sporům velmi blízko k občanské válce. Matka a bývalá regentka, stejně jako otec faraonovy ženy Aje, se mladému Faraonovi neustále plety do vlády, takže od věku asi 12 let s nimi sváděl tvrdé názorové boje. Přitom neustále podporoval vliv Boha Atona. Bylo mu asi 16 či 17 let, když s podkorou matky, ku podivu se na tom shodli, přistoupil Achnaton ke změně náboženských symbolů, což byl na Egypt, dodržující ortodoxně tisícileté tradice, Doslova revoluční čin ve prospěch Atona. Zároveň zahájil stavbu nového sídelního města faraona, které pojmenoval celým jménem El Amarna Achetaton. Zkráceně se mu ovšem říkalo pouze Achetaton. Jak prokázali archeologické výzkumy, rozsah tohoto projektu si vyžádal velkého sousedění značných kapacit projektových, stavebních, uměleckých ale i logistického zabezpečení velkého počtu stavebních dělníků. Hieroglyfy pak uvádějí, že po dvou letech pečlivých příprav byla zahájena stavba Nového královského paláce v nové lokalitě na východním břehu Nilu, vzdáleného asi 312 km od dnešní Káhyry. Rozsah stavebních staveb patřících ke Královskému paláci byl 13 kilometrů čtvereční. Ve věku asi 18 let si nechal změnit i úředně své jméno, takže ze zápisu vymizel Varon Amenhotep IV. a objevil se Achnaton. Což připravilo egyptologům zpočátku pořádný oříšek, aby se v tom vyznali. V té době byl již palác hotov. A stavěly se budovy pro státní aparát a vysoké úředníky. Achnaton tam nechal postupně přestěhovat celý ohromný královský archív, včetně korespondence faraonů. Jehož část se zachovala dodnes. A v roce 1887 byla nalezena v areálu El Amarny. Nalezlo se celkem 382 hliněných destiček psaných klínovým písmem. Nyní jsou roztroušeny po evropských muzeích. Byly psány v Akačtině. Akačtina byl tehdy diplomatický jazyk. Nalezy se zápisy například otce Amenhotepa III., samotného Achnatona, ale i pozdějšího faraona, snad vůbec nejznámějšího ze všech, Tutanchamona, Tutanchatona, který si později pod vlivem náboženského tlaku změnil jméno na dnes známého Tutanchamona. A toho znají všichni. Také o něm bude řeč. Achnaton byl politikem, nebyl válečníkem, což dokládá množství destiček okolním vládcům a dochovaly se i některé jejich odpovědi. Byl i skvělým básníkem. Je mu připisováno jedno z nejznámějších staroegyptských literárních děl Achnatonův hymnus na slunce a Aton byl bohem slunce, takže je to jasné. Poslední etapu vlády Achnatona a v podstatě i života poznamenala ztráta důvěry jeho okolí, tedy nejvyšší egyptské šlechty v nového boha Atona. Byl to výsledek dlouhodobého a intenzivního působení odstavených kněží, kteří přišli o královské dotace, aby novému bohu a všem jeho příznivcům nasadili to slova příhlavu. Dlouhodobě potlačovali všechny úspěchy faraona. <coughs> zveličovali i jeho malá pochybení a dokonce se neštítili ani lži a pomluv či naprostého otáčení pravdy a skutečností. Achnaton neměl mužského pokračovatele rodu. Manželka Nefertity mu rodila pouze dcery a tak se rozhodl pro toho, kdo by mohl pokračovat v jeho díle. Zvolil ze svého následníka Smench Karého, jelikož ten neměl dynastické oprávnění usnednout na trůn, oženil jej Achnaton se svou dcerou Meriaton, které bylo asi 11 let. Achnaton pak za nevysvětlitelných okolností zemřel asi ve věku 30 let. Někteří egyptologové se domnívají, že byl otráven sloužícími najatými jeho náboženskými odpůrci. Ovšem, písemný doklad na to neexistuje. Faraon Smenchkaré ale vydržel na trůnu jen dva roky. Byl to opravdu vládce, který v podstatě nevládl, za něj vládl vezír a je druhý. A pak se ujal vlády faraon Tutanchaton, o kterém asi také budeme povídat. Achnatonovo sídelní město El Amarna, Aamarna Achetaton pak fungovalo ještě několik let. Nicméně, po obrovském nátlaku mocenského městského centra v tébách, především vrchního velekněze Amonova kultu Merira, jež byl úhlavním nepřítelem Achnatona, se mladý Tutanchaton vzdal, tak velkému nátlaku, ve druhém roce své vlády přesídl do Téb a změnil si jméno z Tutanch Atona na Tutanch Amona. Tutan, tutach, tutanch Amon. To znamená z boha Atona na Amona. O faraonovi Achnatonovi lze říci, že byl revolucionář. Snažil se změnit politeismus, tedy víru v mnoho bohů, na monoteismus, tedy víru v jednoho boha a to Atona. Samozřejmě si s tím znepřáteli mnoho velekněží z chrámu různých bohů, kteří se po celou historii měli dobře zdaru vládců. A ti všichni prakticky za achnatona přišli o zdroj financí, takže po celou dobu jeho vládu proti němu strojili obrovské úklady. Byl po celý život velmi závislý na své manželce Nefertity, která byla výjimečnou ženou, ale o té budu mluvit až za chvíli. Není zcela jasné, co se přihodilo. Neboť v posledních letech vlády Achnatona před jeho smrtí se zápisy o nefertity jaksi vytratily. Achnaton si nechal pro sebe a svou dceru Mekatáton, oni se tvrdí, že s ním v, poslední, v posledním období jeho života žila manželským životem, ale i pro svou matku Teje, vybudovat v El Amarně, jinak v sídelním městě Achetaton, v úzkém bočním údolí vybudovat hrobku. Hrobka byla odkryta v roce 1888 místními obyvateli a totálně vyloupena a poničena. I přesto tam potom archeologové našli fragmenty žulového sarkofágu patřícího Achnatonovi a jeho dceři Mekatáton. Meketáton. Původně byla jeho mumie do hrobky pohřbena, ale následně byla jeho mumie zničena. Uvádí se, že se nalezly pouze malé zbytky bez možnosti dalšího výzkumu. Byly poničeny i dekorace v jednotlivých místnostech hrobky. Za ostatky Achnatona se považují někdy i silně poškozené části kostry muže ve věku mezi 25 až 40 let, lety, které v roce 1907 objevil anglický archeolog Ayrton v malé a nedokončené hrobce, která je označena jako KV-55. Achnaton patrně nebyl tak silnou osobností, aby své politické a hlavně náboženské odpůrce dokázal tvrdě potlačit a proto prohrál. A nakonec byly všechny připomínky tohoto faraona zničeny, stejně jako jeho ženy nefertity. Každopádně to byl člověk, který v náboženském myšlení přeběhl půl druhého tisíc, o půl druhého tisícletí svou dobu. A proto musel zákonitě prohrát. A se podívám na manželku Faraona Achnatona, na velkou královskou manželku Nefertity. Ona byla opravdu velkou královnou, protože ona v podstatě spoluvládla s Achnatonem a mnohé zápisy, vyhlášky, bychom dneska řekli, jsou z její hlavy. Jméno Nefertity se stalo synonymem krásy. Také proto, že hieroglyf Nfr. Znamená krásný. Je proslulá hlavně kvůli krásnému obličeji a nezvykle jemným rysům, které tolik kontrastovaly s rysy jejího manžela. Její obličej je dochován především na velmi známé bystě, dnes vystavené v Berlíně jako nastálo. Po její smrti se stala velkou královnou právě její nejstarší dcera Meritaton. Ale i ta, po smrti Achnatona ze zápisu, mizí. Bylo to v době, kdy se vlády ujala, ujal nezletilý Tutanchamon. Prameny udávají, neferty, udávající nefertitým původce liší. Jednou z hypotéz je, že byla mitanskou princeznou jménem Taduchepou, která byla vyměněna za zlato jejímu otci Tušratovi a měla být provdána ještě za amenotopa III. na sklonku jeho života jako politický sňatek. K tomu ovšem nedošlo, Jelikož Amenhotep III zemřel dříve a proto se stala manželkou syna následníka Amenhotepa IV., později přejmenovaného na Achmatona, pod novým jménem Nefertity, což znamená kráska, která přišla. Další hypotézou je, že Nefertity byla dcerou královského písaře a pozdějšího vezíra Aje. Jak to bylo ve skutečnosti, jsme se dověděli vědci až nedávno a dnes se. Egyptologové přiklánějí k tomu, že Nefertity byla skutečně dcerou vezíra a pozdějšího faraona Aje. Nefertity porodila Achnatonovi jen samé dcery. Byly to Meritaton, Meketaton a Anchesenpaton. Ta poslední jmenovaná se později stala manželkou faraona Tutanchamona. A nyní se zmíním o tom, že se nikdy v hieroglyfech neobjevilo, že Nefertiti zemřela. Nikde se to neobjevilo. Pouze se najednou o ní přestalo psát. Existuje hypotéza, že po 12. roce vlády Achnatona zemřela jak bývalá královská matka Teje, tak i samotná Nefertiti, která se po tomto roce již nikdy neobjevila v dobových reliéfech. Achnaton pak žil jako s manželkou s serou Meritaton, ale tak i s dalšími dvěma dcerami. Jako s vedlejšími manželkami. Kdy a kde byla na královna Nefertity pohřbena, dosud není zjištěno. V okolí Achetatonské královské hrobky se našly zbytky rozbitého kamenného sarkofágu na rozích s podobou Nefertity. Ale egyptologové soudí, že byl původně určen právě Achnatonovi. Z vlády Tutanchamona byla Rakev s mumí jejího manžela Achnatona opět pohřbena v údolí králů vedle hrobky Tutanchamona. Mumie Amenhotepa III. a jeho královské manželky Teje s další mladší neidentifikovanou mumií, jejich dospělé dcery a chlapce, byly nalezeny v přístavku hrobky Amenhotepa II. To tedy znamená, že ostatky či celé mumie faraona Achnatona ani jeho manželky Nefertity dosud nebyly nalezeny a identifikovány. Nicméně staroegyptský historik Menachta uvádí jméno Nefertity jako dalšího vládce Egypta, tedy vládnoucí královny. Takže se uvažuje o tom, že buď to vládla spíše ona, než její slabožský manžel, a nebo faraona přežila a vládla sama jako královna, velká královna Nefertity. Je to opravdu hrozně zamotané a to proto, že následněji faraoni začali záměrně a smysluplně ničit všechny, všechny sochy, všechny bysty, všechny obrazy, reliéfy, jak Achnatona, tak Nefertity. Dalšího faraona, o něm jsem již hovořil, s, s Menchare přeskočím, protože ten vládl opravdu, on nevládl, on byl tam jenom dosazený. A dostávám se k dalšímu faraonovi, který je snad vůbec nejznámějším faraonem egyptské historie. Dostávám se k Tutanchamonovi. Nebyl vůbec významným vládcem. Ani nevládl nijak dlouho. Světoznámým se jeho jméno stalo proto, že jeho hrobka byla snad jedinou, která nebyla již ve starověku vykradena a zachovala se celá pohřební výbava tohoto mladého a nevýznamného vládce. Tato výbava byla tak nesmírně bohatá, že se dnes vystavuje po celém světě, takže se jen můžeme dohadovat, jak bohaté byly asi pohřební výbavy mnohem významnějších vládců, než byl Tutanchamón. Byl již jedenáctým faraonem slavné a úspěšné 18. dynastie Horního a Dolního Egypta a vládl přibližně jen devět let, v letech 1333 až 1323 před naším letopočtem. Nemilte se těmi letopočty, on začal vládnout na konci roku 33 a v polovině roku 23 přestal, takže 9 let. Jeho nevykradená hrobka byla nalezena v roce 1922 a i hned vzbudila celosvětový ohromný zájem. Jak jsem říkal, původně se jmenoval Tutanchaton, to protože se narodil v době vlády Achratona, který prosazoval právě tohoto jediného boha Atona. a že se nechal, to už jsem také říkal, přejmenovat až ve druhém roku své vlády. Otcem Tutanchamona byl faraon Achnatou. Achnaton matkou byla jedna z vedlejších manželek Achnatona a jmenovala se Kia. Achnaton Tutanchamon vyrůstal na královském dvoře svého otce v Achetatonu, dnes toto město existuje pod názvem Marna. V době nástupu na trůn ve vrcholné době střední říše byl Egypt na vrcholu své moci. Dnešní egyptologové považují 18. dynastii vůbec za jednu z nejvýznamnějších dynastí vládnoucí Egyptu, pokud nebyla vůbec tou nejlepší. A jak to tak v dějinách říší chodí, vždy po dosažení vrcholu nastává sešu. Veleříše, na její trůn Tutanchamon nastoupil v devíti letech byla právě na zenitu. Spíše za zenitem. Říše se musela smířovat se začínajícími neúspěchy, územními ztrátami a začátkem ústupu z velmocenského postavení v přední Ázii či v Nubii. Vze říci, že Egypt byl na nejvyšším vrcholu své moci za vlády posledního velmi silného a schopného faraona Amenhotepa III. Ti další po něm byli, jak už to je obvykle, velmi slabí, což platí nejen o Achnatonovi, ale i o Tutanchamonovi. Jinak, Achnaton byl poměrně úspěšným faraonem, protože naplnil státní kasu a vůbec obchody šly, daně se platily, ale to bylo dílem právě jeho velmi schopné velké královny Egypta, jak ji nazývali Nefertity. Tutanchamon pro svůj nízký věk samozřejmě nepanoval sám. Po všechna léta jeho života, nebo zemřel ve svých 18 letech, byl jeho poručníkem a skutečným vládcem jeho příbuzný vezír a nástupce Ae. Tutanchamon s největší pravděpodobností zemřel na gangrénu, po zlomené stejení kosti po pádu z vozu. Konec konců tuto hypotézu, kterou dali už dříve egyptologové, potvrdili ty skenování moderními přístroji jeho, jeho mumie. Takže on skutečně zemřel na zlomeninu stehené kosti, stehení kosti po pádu z vozu a na následnou gangrénu. Pohřben byl pak v údolí králů u Luxoru na okraji staré egyptské říšské metropole Téby. A ty se staroegyptsky jmenovali Veset, to už taky víme. Nyní se podívám na to, proč vlastně došlo k úpadku faraonu na konci 18. dynastie. Bylo to následkem dlouhodobých incestních vztahů. Před několika lety se podařilo běhlasnému Egyptology, Egyptologovi Zahy Havaseovi prokazatelně stanovit původ Tutanchamona a nejen jeho. Za pomoci nejnovějších přístrojů a metod, například DNA a počítačového tomografu, potvrdil dřívější verzi, že otcem Tutanchamona byl skutečně Kacířský faraon Achnaton. Později se tato verze spochybňovala, ale nyní se ukázalo, že ta starší a původní verze, O původu mladého faraona byla pravdivá. Tak, ale dále se zjistilo, že ona vedlejší manželka vedle slavné a mocné královny Nefertity Kia byla Achnatonova vlastní sestra. Byla tedy dítětem faraona Amenhotepa III. a slavné královny Teje, jako Achnaton. Ten byl taky synem Amenhotepa a Teje. A Kia byla také dítětem těchto rodičů. Takže matkou Tutanchamona byla v podstatě sestra a otcem bratr. Ale to není všechno. Ukázalo se, že i matka Teje pocházela z lože bratra a sestry. Tehdy to ve starověkém Egyptě bylo normální. Není dále jasné proč, ale bylo zjištěno, že Kia byla však zavražděna velmi brzo po narození Tutanchamona, Silným úderem do hlavy, jak se zjistilo u její munie, mumie, a to ještě ve velmi mladém věku. Proč se egyptologové nedozvěděli, ani archeologové. Dále ale není vyloučeno, a to je teze, že královna Teje byla velmi ambiciozní a bezkrupulózní, aby naplnila svou touhu po ovládnutí faraona, měla syna se svým vlastním synem Achnatonem. To je taky jedna hypotéza, že matka, Achnatona, je, měla syna se svým synem, a tím synem byl právě měl být Tutanchamon. Bylo to v té době fakt spletité. Ale jak zjistil egyptolog Zahy Havesevý, tak to byl, byl otec, byl Amenhotep. Tutanchamon byl fakticky posledním vládcem 18. dynastie. I když ta dynastie pokračuje ještě dalšími dvěma faraony, neboť další dva nástupci na trůnu již nebyli spjati s tímto rodem, byli to uzurpátoři trůnu. A Tutanchamon, ani nyní se vracím k jeho životu, byl brzy odstraněn z vlivu svého kacíského otce a byl vychováván královnou Teji. Jak říkám, možná to byla skutečně jeho matka, kdo ví, ale oficiálně byla jeho babičkou. Je zcela prokázáno, že pocházel z incestního vztahu, což se projevilo na jeho slabé fyzické konstituci a to se prokázalo nezvratně při zkoumání jeho mumie. Brzy byl svou babičkou Teje odstaven z vlivu otce a jeho vyznávání boha Atona a byl vystaven vlivu kněží, především z Amonova chrámu. Proto byl držen v ústraní. Po smrti otce Achnatona se stal spoluvládcem s ustanoveným novým faraónem, jak si psal Achnaton, s smenha, Protože ten, jako Smencharé, vládl samostatně, on nikdy nevládl samostatně, ale bez Tutanchamona jen několik měsíců byl strašně velmi neschopný, takže i za něho fakticky vládl vezír Aje. Aje. I osoba Smenchkarémo je, je velmi nejasná. Mezi Egyptolingy panuje několik názorů. Někteří tvrdí, že byl Tutanchamovým strýcem, jiní, že možná šlo o jeho bratra a neví se, zda o vlastního či nevlastního. Zhruba po dvou letech pan pak Smench Karé záhadně zemřel. Někteří odborníci se domnívají, že byl zavražděn. A tak se jediným faraonem stal Tutanchamon. Aby však potvrdil a legitimizoval svou pozici, uvědomme si, že Achnaton byl v nemilosti, byl určen k zapomnění, tak se v rámci tradice oženil s Achnatonovou třetí dcerou a zároveň se svou nevlastní sestrou, dědičnou princeznou Anchesen Páton, která se po snědku přejmenovala na Anchesenamon. Zase z Atona na Amona. Ta byla dcerou Achnatona a jeho hlavní manželky královny Nefertity. Existují však i záznamy, že Achen Senamon, když se vdávala za Tutanchamova, Tutanchamona již byla vdovou, nebo nebotiž předtím se vdala za svého otce Achnatona. Byly to tehdy velmi zamotané vztahy, o nichž neexistují přesné záznamy, ale pouze náznaky. Při svém sňatku bylo Tutanchamonovi asi jen 9 let a jeho manželce 13 a byla vdovou. Tutanchamonovým rádcem, vychovatelem a zřejmě i prastrýcem byl vezír, tedy nejvyšší hodnostář po králi, aj druhý. Stal se později sám faraonem. A opět se jen předpokládá, že byl též dědem královny Achensenamon. Tutanchamon měl u svého dvora dalšího vysokého hodnostáře a velice nebezpečného. Byl to generál, písař a právník Haremheb. Také se stal později faraonem, ale i o něm bude ještě řeč. Byl velmi schopný, ambiciozní, ale i chytrý, a tak se v době nástupu Tutanchamona na trůn a jeho ovládání Ajem raději držel v pozadí. A setrvával jako vrchní generálu armády. Slavnostní korunovace nového vládce se konala v Tébách, tadyšním sídelním městě 18. dynastie, ale zároveň v centru kultu Boha Amona. A vrch okolí na mladého faraona byl zřejmý. Velmi rychle opustil učení Atona a vrátil se tam, kam mu bylo předurčeno, ke kultu Boha Amona. Během dvou let své vlády pak navrátil zemi historický politeismus, tedy mnohobožství, zavrhl Atona a zrušil všechna nařízení, které vydal jeho otec Achnaton. Tím došlo k naprostému obratu. Zatímco za Achnatona bylo uctívání všeho božstva mimo jediného povoleného a státem uznávaného Atona zakázáno, nyní mladý faraon povolil uctívání všech bodstev, za to však zakázal uctívání Atona. Zároveň jeho poručník Aj nechal ničit všechny sony, sochy Agnatona a jeho ženy Nefertity. Nechal vysekávat jejich podovizní a z reliefu a pilonů čistél a tvrdil, tedy Aj, že chce z paměti všeho egyptského lidu Naprosto odstranit vzpomínky na tento manželský pár a jeho učení. Zároveň aj přiměl mladého vládce, aby zrušil statut sídelního města Achetatonu a nařídil jeho opuštění. To se však nestalo najednou, ale během let se skutečně toto nové a velmi dobře vyprojektované a krásné město stalo naprosto opuštěným a začalo chátrat a ještě za trvání 18. dynastie zaniklo toto město. Zároveň aj nařídil velké perzekuce na lidech, trvajících na kultu Atona, což drasticky dokončil, až když usedl na vladařský trůn, tedy vezír Aj. Tutanchamon se pak s celým svým královským dvorem přemístil do Memfidy. Staroegyptsky se toto město jmenovalo Menefér, čím se opět stalo hlavním městem říše, a zároveň se stalo hlavním náboženským centrem kultu Boha Amona. Tutanchamon dal poté opravovat všechny zanebané chrámy tohoto boha, ale i jiný božstev, a zároveň obnovil vyplácení příspěvku ze státní kasy všem chrámům mnoha božstev a jejich kněžím. Byla to zřejmě práce Teji a jeho, že Tutanchamon nařídil výstavbu mnoha soch bohů, jimž samozřejmě vévodil Amon. Dále začal s výstavou velkých staveb, ale ty byly většinou dokončeny až za faraona Hyper Haremheba. Byl zcela pod vlivem jak a jeho, tak i Haremheba. Oba využili jeho přízně k usazení se na vládský trůn. Jinak se Tutanchamon nikdy nezúčastnil ani jediné žádné vojenské výpravy. Měl přece Haremheba, kterému udělil, no, on udělil byl ale zřejmě donucen se uvádí titul zástupce krále. V 19. letech pan pak Tutanchamon nečekaně zemřel. Nyní víme, že s největší pravděpodobností zemřel na gangrénu po zlomině stehení kosti, když jeho vůz v plné rychlosti najel kolem na kámen, převrátil se a dopadl právě na stehno faraona. Později dostal gangrénu a zemřel. Jeho dcera se narodila mrtvá ještě za jeho života a druhá zemřela hned po porodu, takže neměl žádné děti. Po smrti mu byla učena malá a nedokončená hrobka v údolí králů. Byla na západním břehu Téb, kterou dosud vlastnil vezír Aje II. Tato hrobka se nachází v sousedství Tutanchamonovi určené malé hrobky otce Achnatona a babičky královny Teji. Dělníci tehdy měli jen 70 dní na to, aby hrobku připravili. Pohřeb faraona Tutanchamona a obřad otevírání úst královské muje řídil právě Aje II., který se na to mohl dokonale připravit. Jenomže po náhlé a nečekané smrti faraona se začaly dít zvláštní věci. Královská vdova Anchesamon, Anchesenamon napsala dopisy z nepřátelé chetickému králi Šupili, Šupiluli a Maši prvnímu, ve kterých mu oznámila svrt svého manžela a krále. Jenomže dodnes někteří badatelé a egyptologové tvrdí, že dopisy spíše mohla napsat její matka Nefertity. Ovšem, tato verze je podstatně méně přijímána, protože většina egyptologů soudí, že dopisy skutečně psala vdova po Tutanchamonovi Anchen Senamon. V nich vdova žádala o jednoho z princů krále, kterého by si zela za manžela a tím by se stal novým egyptským faraonem. Nejspíše tím chtěla říše spojit, ale zároveň si zajistit moc a zabránit tak útokům ze severu. Klínopísná verze tohoto dopisu se dodneze zachovala v tomto znění. Můj manžel Tutanchamon zemřel. Ty máš dospělé syny, pošli mi jednoho z nich. probdám se za něho a udělám z něj krále. Již tehdy, stejně jako později, byly diplomatické sňatky zcela běžnou záležitostí. Ale dosadit na egyptský trůn chetického prince byl až neskutečný plán. Egypt a jeho lid, který z chetity po staletí válčil, by jej totiž za krále nikdy nepřijal. Chedický král na dopis a královninu žádost odpověděl otázkami. Kde je syn krále? Zemřel snad, protože nevěděl, že Tutanchamon žádného syna neměl. Chedický král poté té celou záležitost se svými ráci zkoumal a nakonec skutečně do Egypta poslal svého syna za Nanzu. Jenomže ten do Egypta nikdy nedorazil. Na cestě, bylo to v Sýrii, byla výprava přepadena a princ byl zavražděn. Chetický král z toho obvinil Egypt a vyhlásil mu válku. Za vraždou prince mohli stát právě oba nástupci na trůn. A je druhý a Harenheb. Ti za prvé pojali královninu prozbu za Velezradu, za druhé by nebyly naplněny jejich ambice a to bojovali i oba proti sobě. A za třetí v tehdejších podmínkách nebylo ani myslitelné, aby na trůn usedl neegyptian. Tím samozřejmě vzrostlo napětí mezi Egyptem a Chedickou říší a bylo nutné, aby měl Egypt nového krále. Anchesenamon se proto pravděpodobně musela rychle provdat za a jeho druhého. Podle poslední teroje egyptologů to byl její vlastní děda, protože to byl on, kdo byl otcem matky královny vdovy Nefertity, ale byl stejně tak bratrem její babičky královny Teje. Hrozně složité vztahy z vůle pomoci? Ale stalo se. A Egypt měl nového faraona a jeho třet, druhého. Ten se i hned ujal vlády a zabránil v pádu Chetitu na území Egypta. A je tento, a je druhý, tento krok musel udělat, pokud se chtěl stát faraonem. Neboť Tutanchamon zemřel bez potomků. A je druhý, se tak stal faraonem a vládl pak ještě čtyři roky. Stal se tak šestnáctým faraonem osmnácté dynastie, tedy předposledním. Panoval v letech 1329 až 1325 před naším letopočtem. Velmi rychle zrušil všechny Achnatonovy reformy které ale vedly k veliké prosperitě státu i obyvatelstva a vratě, vracel Egypt o století zpátky. Zároveň dával krutě potrestat všechny vyznavače Atona. On byl vůbec tento velmož velmi zajímavý člověk. Podle nejčerstvějších vědeckých výzkumů egyptologů a badatelů byla první dříve uváděná manželka jako neznámá. Jeho, tedy a jeho, ale dnes se již ví, že jí byla nefertity. Později manželka faraona Chen Achnatona, což je fakticky byla jeho spoluvládkyně. Neboť všechny známé jejich společné sochy jsou vyvedeny v naprosto stejné velikosti a bok po boku, což u manželek jiných faraonů nebylo. A byla to právě Nefertity, která byla hlavním strujcem Achnatonových reform. A jen tak mimochodem, neboť vláda Achnatona, Tutanchamona a později Ajeho a Harenheba, spolu velice souvisejí, tak se o nich zmiňuji. Snad ten Tutanchamon byl ušetřen pletich a usilování o život, protože byl velmi slabým panovníkem, naprosto nevýznamným a fakticky za něho neustále panoval Aje spolu s mladším Haremébem. Ale zpět si se vrátím k Nefertity. Neví se přesně, kdy zemřela. Většinou se předpokládá, že na sklonku Achnatonovy vlády, ale významný egyptolog Filip Vanderberg, ale i další významní badatelé mají za to, že Nefertity svého manžela přežila. Ale jak dlouho se neví. <těk> Ona i smrt faraona Achmatona byla předčasná, záhadná a dosud nedořešená. Předpokládal se, ale, že jej možná zabil velice ambiciozní generál Haremheb, tedy Achmatona. <těk> když si musela vzít manželka Aje druhého Nefertity, faraona Achnatona, který se ovšem ještě jmenoval amenote IV., kvůli tomu, aby byl Aje přes ní u vlády, vzal si za ženu vlízmnou Tej, tedy Aje. A ta byla chůvou a vychovatelkou Nefertity. A jestli ji vzal už ve středním věku. Ostatně Aje druhý měl celkem pět manželek. První dvě nejsou známy. Poslední manželkou se stala královna vdova po Tutanchamovi, Anche která byla jeho vnučkou. To už jsme říkali. To, aby měl legitimní nárok na faraonský trůn. Na trůn po nečekané a brzké smrti mladého Tutanchamona se Aje dostal tak, že v té době byl mocnější a oblíbenější generál Haremheb, za kterým stála celá egyptská armáda, právě na vojenské výpravě proti sousedům a právě toho a je využil a urychleně si vzal za ženu svou mladou vlastní vnučku a prakticky trůn ukradl. Samotná vdova po Tutanchanovi by raději chtěla mladého Hanenheba, ale nesměla. Ovšem vzhledem k jeho vysokému věku nehrozilo, že by s Anchesenamon měl potomka a tak věděl, že svou vlastní dynastii nezaloží, ale přesto se o to pokusil. Měl syna s určitostí se to sice neví, ale je to na nejvíc pravděpodobné. Ten se jmenoval Nachtmin a byl vysokým armádním důstojníkem. Musíme si uvědomit, že Aje oblivňoval prakticky čtyři faraony, než se jim sám stal, takže byl velice vlivný. Když si Aje uvědomoval, že se jeho dny nejen vlády, ale i života krátí, chtěl alespoň založit svou dynastii tím, že svým nástupcem jmenoval právě svého syna Nachtmin, Nachtmina. Jenomže ten i hned po smrti a je ze zápisů vymizel. Buď přesnašně předčasně zemřel, a nebo, a to je pravděpodobnější, byl odstraněn krutým a nelítostným haremhebem, aby nestál cestě za faraonským trůnem. A je, ale i jeho žena tejí byli velmi schopní, a všeho. Tak například za Achnatoma se s ním a dvorem přestěhovali do tehdejšího sídelního města Achetaton, o čemž svědčí nalezené sochy právě tam. A nejen to. A je byl autorem reform, reform policejní práce tak, aby nemohl být ohrožen Achetaton, ale později své vlastní reformy a teze popíral, aby je po uchopení vlády zcela předělal ke své vlastní představě. On totiž Achetaton, prováděl reformy ve prospěch lidu a snažil se, aby vymizel z právního světa tehdejšího Egypta naprostý rozdíl mezi boháčem a chudákem. Někteří badatelé Achnatona dokonce nazývají prvním socialistou světa. Pokračování ale tohoto velmi zapeklitého nástupnictví na trůn bude ovšem až zase za týden v neděli ve stejnou dobu a už teď se na něj opravdu těším. Protože je to velmi zajímavé, co se na konci 18. té slavné a vynikající 18. dynastie, co se na konci té dynastie dělo.